Jak nastavit tento Titan projektor, když ho máte nový? Pojďme se na to podívat. Máte tady připojení na HDMI, USB, sluchátka, potom do elektřiny a tlačítko na zapnutí. Projektor jde takhle jednoduše otáčet na všechny strany. Dáte si projektor naproti stěny, na kterou chcete promítat. A k projektoru je takový ovladač, kterým ho zapnete. Jakmile ho zapnete, tak se vám takhle začne čítat. A tady už vidíte, že mám krásně přes celou stěnu obří televizi. A jde to přímo z toho projektoru. Je tady předinstalovaný Netflix, YouTube a na Google Play si můžete stáhnout dalších 1000 aplikací. Jen tak například je tu třeba HBO, Disney, Vojo a spousta dalších. A ten samotný obraz vypadá nějak takto a mimochodem ten projektor má v sobě i zabudovaný reprák. No já si myslím, že na domácí kino je to úplně super. Mimochodem jsem to koupil na titanprojektor.com. Jak nastavit tento Titan projektor, když ho máte nový? Pojďme se na to podívat. Máte tady připojení na HDMI, USB, sluchátka, potom do elektřiny a tlačítko na zapnutí. Projektor jde takhle jednoduše otáčet na všechny strany. Dáte si projektor naproti stěny, na kterou chcete promítat. A k projektoru je takový ovladač, kterým ho zapnete. Jakmile ho zapnete, tak se vám takhle začne čítat. A tady už vidíte, že mám krásně přes celou stěnu obří televizi. A jde to přímo z toho projektoru. Je tady předinstalovaný Netflix, YouTube a na Google Play si můžete stáhnout dalších 1000 aplikací. Jen tak například je tu třeba HBO, Disney, Vojo a spousta dalších. A ten samotný obraz vypadá nějak takto a mimochodem ten projektor má v sobě i zabudovaný reprák. No já si myslím, že na domácí kino je to úplně super. Mimochodem jsem to koupil na titanprojektor.com.